VBAI Voice, a tool for automatically creating audio quickly and easily. VBAI Voice has a very natural and engaging Czech text-to-speech female voice. Here is our quick demo. Ahoj všichni, já jsem Bela. Pocházím z Čech, krásné a starobylé země s dlouholetou kulturou. Narodil jsem se a vyrostl v Praze, hlavním městě České republiky. Jsem člověk, který má rád historii a kulturu. Rád cestuji, poznávám nová města a poznávám různé kultury. Jsem také člověk, který rád čte a píše. Momentálně studuji vysokou školu v ČR a studuji cestovní ruch. Doufám, že se v budoucnu stanu průvodcem a představím krásy české země turistům z celého světa. Moc ráda se tu se všemi seznámím. Pojďme si společně povídat a sdílet zajímavé věci. To create voice for your videos with over 50 languages and 200 voices, check out vb.vn today.